Sì. Doma kamo. Jak za starých časů, huh? Mluvím, ty máš dost a ignoruješ mě. Chtěl jsem ti říct, že jsem tě měl rád a že mi budeš chybět. A že ti vždycky budu vděčný, že jsi tady mě a Jakea nechal celé ty roky bydlet. Ale otázka teď je, co s tebou? Já vím, co jsi spřál, ale Pamela Anderson by tvůj popel asi spolikat nechtěla. Taky bych tě mohl vzít sebou k mámě, ale to by bylo jak začátek hororu. Hele, co tě rozprášit po pláži? Je to snadné, důstojné a každý den na tobě budou sedět krásné holky. Jako zaživa. Kromě té důstojnosti. Tak jo. No. Můžem to jít udělat teď hned. Já ho uklízet nebudu.